50, levá 5 dlouhá, zůstaň. A 30, brzdí po levu, do pravý 5 dlouhý, utáhne 6, rozbal. Pravá 5 dlouhá, utáhne 6, rozbal. 80. Pravá 2. 70, brzdí po pravu, do levý 6 dlouhý, do levý 6 dlouhý. 20. Pravá 2. 40, levá 3, 4, dlouhá, zůstaň. A 30, brzdí po levu, do pravý 5 dlouhý, utáhne 7. Pravá 5 dlouhá, utáhne 7. 20. Levá 2. 40, pravá 2, zůstaň. A 20, brzdí, levá 6, dlouhá moc. Levá 6, dlouhá moc. 100. A brzdí po levu, do pravý 5 dlouhý, moc vypust. Pravá 5 dlouhá, moc vypust. 50, brzdí po levu, do pravý 6, odbož do úzka. Brzdí po levu, do pravý 6, odbož do úzka. 30, pravá 1, 30, levá 1, 40, levá 3, 60, pravá 2, do levý 3, tyč. 50, pravá 3, přes horizont. 40, brzdí, levá 3, tyč, možná klouže, 50, pravá 2, přes horizont, 100, rovnej, brzdí, za hupem, levá 4, 5, dopravý 5, dopravý 5, a 30, pro brzdí, levou 1, na horizont, a 40, brzdí, pravá 5, kat málo, 40, levá 5, kat, levá 5, kat, 80, rovnej, pro brzdí, hop, a 40, pravá 4, 5, 30, levá 3, pro brzdí, a 30, brzdí, retardér, zleva dvakrát, 50, brzdí proti zdi, na horizont do levý 5, 6, úzký, a 30, brzdí, levá 6, pozorem, levá 6, pozorem, a 30, pravá 6, 40, pravá 3, kat, pravá 3, kat, do levý 4, delší, na horizont pro brzdí, na horizont a 10, brzdí, levá 5, 6, kat, levá 5, 6, kat, tady, jo, 40, levá 3, 4, 50, levá 2, přes horizont, dlouhá moc, 70, pravá 4, přes horizont, full, pravá 4, přes horizont, full, 120, a horizont pro brzdí, a 30, brzdí, do pravý 2, přes horizont, a hned pravá 5, 6, pravá 2, přes horizont, je tady, a hned pravá 5, 6, a 30, brzdí, levá 7, odboč středem, a 20, pravá 3, full, 30, pravá 5, 6, kat, 5, 6, kat, 40, přes horizont, do levý 5, tyč, do levý 5, tyč, 30, levá 3, na horizont zprava, a 50, brzdí horizont, do pravý 6, horizont a do pravý 6 tady, a 30, brzdí pravá 7, a 20, brzdí levá 7, levá 7, 30, levá 3 přes horizont, kat, 30, pravá 3, kat, 30, brzdí na horizont s pozorem, levá 3 na paneli, opatrně, 50, pravá 3 delší, na horizont možná klouže, do levý 2, horizont klouže, do levý 2, 30, levá 3, kat, 50, brzdí s velkým pozorem, do levý 7, odboč, do levý 7, odboč, 30, levá 2, kat, 20, pravá 3, kat, 60, levá 2 přes horizont, a 70, pravá 2, kat, moc, pravá 2, kat, moc, 40, levá 2 přes horizont, 30, pravá 2, 80, rovnej, pravá 3, 4, zatyč středem, 30, levá 3, 4, full, 80, horizont, vole, bordel, moc, horizont středem, full, 40, levá 4, 5, dlouhá, kat, full, a 30, pro brzdí, pravou 4, 5, zatyč, 70, levá 4, tyč, horizont středem, full, 30, levá 2, 80, další levá 2, 40, levá 3, uřízy, a na horizont pro brzdí, do levý 3, tyč, do pravý 2, delší, do levý 2, kat, a 20, pravá 2, na horizont pro brzdí, a 30, brzdí, do pravý 2, na horizont, do levý 5, rozbitý, do levý 5, rozbitý, 30, brzdí, pravá 7, na konci tyč, pravá 7 na konci tyč. 20. Levá 1.
40, horizont černé půl a 50, brzdí na horizont, do levý 5, utáhne 6. Do pravý 4 přes horizont, možná klouže, pravá 4, možná klouže, 30, brzdí pravá 6, předem s pozorem pravá 6, do pravý 2. 60, levá 5, delší tyče, na horizont, do levý 2 kat, a 30, pravá 4 přes horizont, dlouhá kat možná, 60, probrzdí pravou 5, probrzdí pravou 5, 70, brzdí na horizont, do pravý 5 klouže, na horizont, do pravý 5 klouže, opatrně tady, na horizont, 50, probrzdí levou 4 a hned brzdí levou 5, 6, levá 4, hned brzdí levá 5, 6, a 20, levá 3, 4, půl, 30, pravá 3 kat, 50, brzdí na horizont, do levý 6, dlouhý s pozorem, rozbal, levá 6, pozorem, rozbal, 70, brzdí na horizont, hop, do pravý 5, brzdí na horizont, hop, do pravý 5, 70, brzdí do pravý 6, brzdí do pravý 6, 60, levá 2, 50, levá 3, 4, půl delší, 70, pravá 1 přes horizont a 40, pravá 2 na horizont, cíl a 40, brzdí levá 5, 6. Dobrý.